Prodáváme nemovitosti s příběhem. Buď vypráví o minulosti, nebo hledáme, jak by se jejich příběh mohl vyvíjet dál. Tato usedlost je naplněná mnoha příběhy. Má totiž celou historii, ale také ohromný potenciál. První písemný záznam sahá až do roku 1600, kdy pan Šimon Horák koupil statek za 300 kop od sirotků Luňáčkových. Postupně měnil majitele za různý počet kop a později zlatých. Od roku 1890 zde pan František Štěpánek a po něm dcera provozovali podle dochovaných fotografií zřejmě hojně navštěvovaný hostinec. Po správě místního JZD statek v roce 1997 ve velmi zuboženém stavu získal současný majitel. S láskou začali statek rekonstruovat a místu se vrátila duše. Vytvořili místo, kam se lidé rádi vrací.